Zdarec všichni, tady je Neiva, hrajeme Shadow Warrior 2013 a mám před sebou čtvrtou kapitolu, která se jmenuje Nemusí vzpomenout na tu noc. Dáme biják. Jasně, takže new objektiv je pořád stejný objektiv, musíme najít golema a získat od něj Nobitsura Kage. Protože Nobitsura Kage je kouzelný meč, který může zabít Ancient Ones, není co jsou sakra Ancient Ones, ale zřejmě o to jde našemu kamarádovi Hojimu, který se stává naší součástí, to je ten bzikavý hlas, který nám hučí v hlavě. A my ho máme dát našemu šéfovi, protože bez meče se nemůžeme vrátit. A mně napadlo, že bychom to mohli trošinku ozvláštnit, protože když se koukneme do našich nastavení, ještě jinak, koukneme sem, tak to je Nobitsura Kage. To je prostě ta katana nebo aspoň ten její obraz, není to ten opravdový meč, který scháníme. A my si tady můžeme udělat takovou docela dobrou věc, Options Game and HUD. Můžeme si vybrat, s čím budeme bojovat. Máme tady Nobitsura Kage Katana, to je teda ta klasická. Máme tady Zilla Z45 Laser Katana, což jestli se nepletu, je něco jako světelný meč. Aha. Klasika, Star Wars, že jo. Jsou to jenom skiny, takže žádnej opravdovej Game and HUD. Žádnej opravdovej jakoby přínos to nemá, že by to bylo něco jiného, ale Shadow Warrior Classic Katana, to mě zajímá. Back to game. Ukaž se. Hej, to je možná lepší než Nobitsura Kage, jo. A to je pěkný, koukne, co tam máme dál. Options, jo, abych třeba nevypadl z té hry, to by bylo blbý. Hotel Miami Katana, to mi něco uniká. Hotel Miami, že by to byla nějaká jiná hra. To je nějaký. To je nějaký ústě pixelovatý. OK, dobře, co tam máme dál? Jeho options. Serious Sound Sledgehammer. Jo, to je nějaký to kladivo nebo nějaká ta sekira, co tam byla, že jo? Jo. To se mi vůbec nelíbí teda. Options. A pak tam máme ten slavný penetrátor, tyjo, ze Saints Row. OK, ale taky umí lákat, jo. To musí být pro naše nepřátelé hrozně potupný, když je vezmeme po hlavě takovýmhle umělákem, tyjo. Počkat, co to udělá. A máš ho tam. Dobře, dobře, mně se nejvíc líbí ta klasická katana z toho původního Shadow Warriora. Takže budeš to ty, velký brácho. Tak. Paráda. Nebudem to zdržovat, jedeme dál. Čas se nám krátí, já jsem ty díly začal dělat schválně a trošku kratší, protože mně přijde, že jsou prostě stravitelnější pro diváka, protože nikdo nechce sedět 3/4 hodiny u YouTube a koukat prostě na jedno jiný video. Lidi hrozně rádi překlikávají, takže doufám, že to oceníte. A už vás slyším. Vpadnete mi do zad, nevpadnete mi do zad. Fuck. Fuck you. Fuck me. Co ty seš zač? Aha. To je myslím si jeden z těch... Hej. Jeden z těch démonů. Ty jo, ale... Který je na těch fotkách, nebo na těch obrázkách, který... Ah. Ne, to není dobrý. Já ti potřebuji oběhnout, abych tě mohl sejmout. No tak, tohle bude asi lepší, že jo, na to. No tak. Co, ne, nebude to lepší? Ještě, že tady jenom jeden, ty. Tam má zapíchnej ten meč v tom, vidíte to?
OK, dobře, dobře. Hej, co to bylo? Je vás tu víc? Sakra. Aha, on tady odpál. On tady odpál ohňostroj. Hele, tamhle lampička. Ty váro, no tak co? Já si na tebe vezmu meč. Co? Na vida. Se nějak rozpadá. No výborně, ty doufám, že vás tady bude mnohem víc takovýhle. Oh, nějak nám to přituhuje. Tady byla někde nějaká lékárnička. Tady jsou rozhodopádně bedny. Se spoustu věcí. Hlavně s penězma. Máme 1100, za chvilku si budeme moct koupit ten další upgrade do té naší kuše. Na to se těším. Tady byla lékárnička. Paráda. Tak jsme plní na papkaní. Hej, i tady nějaký mostek. Jo, a tam jsou červené dveře, takže my musíme každopádně, rozhodopádně zpátky nahoru. Tam rozbít tu lucernu. Já vím, já si zainvestuju do staminy příště, protože... je to otravný. Moc toho neuběhneme. Na to jsme super hrdinové. Téměř. Tak, to by bylo. Co? Vyběhne na nás někdo? Ne, nikomu to nevadí. Že jsem mu rozbil lampičku. To je dobře. Secret? Karma point nic. Skills? Ne, karma point nic. Dobře, ještě chvíli vydržíme. Tam se nedostaneme, to je škoda. Buda, jasně, tam skočíme, utopíme se zase, co? Ani náhodou. To jsme rozbili. Hej, nebožáček. Ty, ani ho nějak nemůže jako vysvobodit z toho, to musí být hrozný. Slyším něco? Nebo se mi to zdá? Ne, nezdá. Nezdá. Nezdá se mi to. A je to horší, než jsem si myslel. Hej, ale vy jste u toho auta. Co? Co? Funguje to na vás? No. Hej, tyjo, funguje, ale nevím, jestli úplně tak, jak jsem si představoval. Huh. No? Oh, dobře, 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 dobře. To bylo dobrý, to bylo dobrý. 83%, Vlastně tak úplně dobrý to nebylo. Oh. Tyhle, no to snad ne. Hej, co s vámi? Co s vámi? Co ty seš vyhořelý, už s tím s tebou nic neudělám. Sam bych vás mohl nalákat. Tak poté kucí, poté. Nábojů máme relativně dost. Ja. Hej! Hej! Povídám. Takhle jako z dálky, jo, z babile. Ne, já tam půjdu na vás, jo. Nejsem žádný máslo. Já vás dám. Co, ty bys mohl takhle... Pronikneš tím, neprnikneš to. To není moc dobrý, to vůbec není dobrý. To je hrozně špatný, to co to, a já nechci umřít, já nechci umřít. Ukaž se. Hoho. Tak, stačilo. Krucinál. Já vím. Tak, paráda. Dobře, takže klíčem je, zdá se, počkat, až se odkryjou. Ku podivu. A pak to do nich lísknou. Takhle nějak. Ho, paráda. Dobře. Je to očasování. Možná by na ně platilo i to srdce. To mě nenapadlo. To mě mohlo napadnout, to jsem mohl vyzkoušet, ale teď už to nevadí. Máme srdce, že jo? A tady byl ještě jeden někde, si se nepletu. Minimálně to tady takhle hraje, kdyby to ještě jeden byl. Možná i víc. Nic? Nikde? Nic?
Že jo? Je tady, koukej. Tak co, předveď se. Jo, tak to na něj taky platí. A, safe, výborně, výborně. Já vím, no, konec moc, dobře, příště to bude lepší, příště to bude lepší, karma bonus. Počkej, teď jsem se nějak ztratil, zamotal. Počkej, tam jsme byli? Jo, tady musíme, tady. Bliká tady něco? Nebliká tady nic. Dobře, tak jdeme do dveří. Pardon. Jo, tam byly nějaký bedny, jestli se nepletu. Peníze. Tady nic není? Ne? Jo, dobrý, nepolezem. To mi tak dostalo. Ta voda v tom mým baráku. A jen se nespadl z nějaký velký výšky. Pokud nevíte, co se stalo, tak se zkuste podívat na ten předchozí díl. Tady vlevo nahoře máte odkaz, jak se na něj dostat. Tam jsem prostě trošinku vyfailoval ve svým vlastním domě. A tak jako jeden by čekal, že to budu znát, že jo, takovouhle věc. Ve svým vlastním domě. Domě. Tady to jako nějaká takhle... Schůdek nahoru? Ne, nevypadá to. Dobře, určitě mi to strašně moc uniká, ale já to nechci zdržovat nějakým detailním procházením, tady jsme ještě nebyli. Aha. Frak. Co to je? Ježišmarja, to jsou lidi? Tak, potekcí. A teď tady bouchne to auto a já jsem to téměř umřel. Jasně, to je prostě sranda za každou cenu. A jiná od toho... Co? Lékárnička, paráda. Proč po mě střílí lidi? Já jsem taky člověk. Hm. Jasně, tak už tady máme něco, co lidi nezahrnuje. Pojďte, pojďte, prosím, se vyhodneme zase, co? Vy jste takový dobří, nic neděláte, prostě jenom přijdete a sekáte, ale ty se teda možná ještě tady měníš nějakou černou mrchu. Ne, že bych byl rasista, ale... Tak. Tam jsou další, pojďte, kucí, pojďte, pojďte. Ha! Sakra, vlastně jsem to. Tak, to je lepší. Jo, tamhle nějaký. Nějaký se štítem, já vím, pojď, ukaž se. I dobříška. OK, to je docela dobrá věc. A sakra, to mi vyšlo, to mě nevyšlo, tak jak jsem si představoval, tak je to lepší. Není to úplně ideální, ale to je mnohem, mnohem lepší, mnohem, mnohem lepší. Tady se jí něco neuvěřitelného a nekoordinovaného. A jo, to bylo ono. Tak, ještě jeden, dva, tři. Tyjo, kolik vás tam je? Já nemám srdce, já nemám srdce, já nemám to srdce. Ej, no tak, potřebuji zabít tam takový velký obráchu. Paráda, jasně, on se k ním dá dostat i z boku teda. Jestli tomu dobře rozumí. Výborně. No, tohle si sejmeme jen tak úplně normálně, obyčejně. A dně. Frak, paráda. Nebyla to úplně taková paráda, jak jsem si představoval. Hej, ty jo, se líčím ale tím víc. Odkud tady, odkud sem lezete? Tady se můžeme vyhýlovat. Come on. Ah. Oh, dozad. To jsem nečekal, viď. Co, ještě někde někdo? No, karma point, výborně, máme karma point, máme bednu. Máme ku podivu tady i lékárničku, která nám teďka hodně pomůže. Ho, tam se nedostaneme, co? Dobře, to nevadí. Takhle to stačí. Máme tu dveře. Tak, utratíme si karma point, než to ukončíme dneska. Demon Slayer, já jsem si říkal staminu, že jo, abychom trošinku dál běhali.
nebo prostě abychom byli výkonnější, Masters of Demon Hunting easily spot exposed key points enemies. Greater Demons, tyjo. Co pak jsou, víme, jestli to jsou větší démoni nebo menší démoni. Headhunter. A tady bychom mohli používat démoní hlavy, tyjo, ale to si myslím, že není úplně to, po čem bychom teďka toužili. Restoration. Jasně, to jsou nějaký movement. Power you can endure. Jasně. Tyjo, potřebujeme to, já jsem to úplně nepotřebujeme tu staminu. Naučíme se něco novýho, naučíme se křídlo je střelba. To je dozadu útok. Takže? To je dobrý. Tak co my už umíme? Umíme tohle. To je teda Divider of Heavens, nebo jak se tomu říká. Pak umíme tenhle ten Virovind, neboli Circle of Iron. To je dobrý. A teďka umíme křídlo jestřába. A jo, to budu používat, to je dobrý. Tak jo, myslím si, že dnešní díl se nachýlil ke svému konci, tady ještě sebereme nějaký věci. Budu samozřejmě rád za každý like, odběr, koment, ať už uděláte cokoliv, tak se hlavně mějte dobře. Bavte se a budu se těšit na setkání u nějakého dalšího videa s Shadow Warriora nebo z nějakého jiného let's play, který si v tuhle chvíli dáváme. Mějte se zatím, čau!